Ahoj, děti! Na straně nadepsaných 4 budeme pokračovat druhým cvičením. Jaké je zde zadání? Opět přečti sloupce. Budeme číst sloupce těch náročných slov, která mají pouze jednu slabiku, ale ta se skládá ze čtyř písmen. Takže se pojďme na tato slova připravit. Tak. Náročná slabika zvo zvony a jeden zvon. Čteme všichni na hlas dohromady. Krá krále král trůn, trůny, trůn, chle, chleby, chleb, hro, hro hroch mra mrazy mraz slu sluchem sluch zra zrakem zrak tak takhle jsme si připravili několik slov a nyní ta slova přečteme znovu společně tady ve sloupečcích tak pojďme na to celé slovo vždycky najednou nádech zvon král, trůn, chléb, druhý sloupeček, hroch, mraz, sluch, zrak. No a ve třetím sloupečku jsou slova, která jsme ještě nepřipravovali. Takže se nadechněte, očima projděte celé slovo a pusa půjde za očima. Stůl. Slon. Prach. Plech. Vidíte, že vám to jde. Čtvrtý sloupeček. Klid. Řik, chrám, hluk. Ale jsou to náročná slova, tak vás nyní poprosím, abyste přerušili video a znovu si přečetli celé cvičení a přitom barevně označili slova, která budou patřit k těmto obrázkům. Tak dejte se do práce, vraťte se, ještě budeme procvičovat. Tak tohle trvalo trošku déle, nevadí. Tak se dáme tady do porovnávání. Na tomto obrázku je zvon, První slovo v prvním sloupečku, tak slovo ucho tady nemáme, ale ucho patří ke slovu sluch. Ano. A teďka tady máme toto zvíře, a ten název tohoto zvířete tady je. Slon třetí sloupeček, druhé slovo. Tak, a vy jste ještě četli, takže pojďme si to procvičit. Tentokrát to ubíhat bude, ale dám to trochu pomalej. Nahlas. Zvon. Král. trůn. Chléb. Hroch. Mráz. Sluch. Zrak. Stůl. Slon. Prach. Plech. Klid, křik, chrám, hluk, výborně, slovo zvon, už jsme četli. No a na závěr, jako tradičně, čtení psacího písma, tak teďka, aby se mi to vešlo takhle pod. Jo, už to tam je, abyste viděli cvičení dvě a jeho přepsanou podobu. Tak čteme řádky. Nádech. Dupeme hlasem. Zvon, hroch, stůl, klid. Druhý řádek. Tohle je už náročnější, že jo? král, mráz, slon, křik. Třetí řádek. Trůn, sluch, prach, chrám. A poslední. Chléb, zrak, plech, hluk. Výborně. Takže tato slova jsou náročná ale když procvičujeme nacvičujeme tak se dílo daří a vy se zlepšujete